Třetí zastávka u pošty. Příští zastávka Větrná. Větrná. Příští zastávka Burešovo. Příští zastávka 28. října. Příští zastávka Jánův most. Příští zastávka je na znamení.
Příští zastávka Jezerky. Příští zastávka je na Znamení. Příští zastávka Vybichova. Příští zastávka Pražská. Příští zastávka po viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Thank you.
poslední. Příští zastávka Studentská. Příští zastávka Chodická. Příští zastávka Řeznická. Příští zastávka Jiří Hospoděbrov. Příští zastávka Evropská.
Příští zastávka Dopravní podnik. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.